Čusbus autobus, vítá vás Honkl a dnes si brutálně rozebereme po záběrech Warcraft trailer. Jo, jenom upozorňuji, že tady bude hodně spoilerů, tak potom, jestli budeš plakat, tak si za to budeš moc sám. A ty pořád pokračuješ? OK, no problémo. Tak vidíme tu první záběr a je tu Lothar s Khadgarem, který právě letí na Gryffonovi. Pohoří Dun Mogor. Zvědavě, jestli uvidíme Ironforge. Gryffon mířící k magické věži. Ano, tohle je magická věž, je bohužel Karazhan, budu vás muset zklamat, vypadá jako spíš Dalaran, ale není, Dalaran je ve vzduchu. Vůbec to neodpovídá tomuhle jako pohoří nebo téhle lokaci, ale uvidíme, co nám Blizzard přinese. Ale vypadá to epicky, fakt. Když to tak vrátím, tak tady je Medivh, tady je Lothar, Khadgar a právě Medivh je pod vlivem Sargerase. Detailnější záběr na Stormwind, vidíme tu kapli, tady vidíme hrad a hodně pěkný a detailní záběry Stormwindu. Trošku to posunu po snímkách, jo, takže se to neseká. Fakt jako ten kouř nebo takhle, nebo jako seká, ale to po snímkách. Tohle z tohoto Khadgar přichází do Dalaranu, proč tohle je Dalaran? Je to z dvou prostých důvodů. Za prvý je to v nebesích. Jo. To tak budeme počítat tak 1, 2, 3, 4, 5 a tam má být ještě 6. a je to Rada 6 z Kyrintor, která je 100% v Dalaranu. Lothar, hlavní postava za Alianci, za ním je vlajka alianční se symbolem lva. Lakeshire, ano, taky jsem to poprvé nepoznal, ale tady jsou typický symboly, proto jsou mola, most a jezero. Tady je třeba cesta do Burning Steeps a orkové tuhle tu vesnici právě vybíjí. Lothar vidí padlého bojovníka a je velice znepokojený. Za ním je Dark Portal. Tento moment si zapamatujte, bude velice důležitý. To je první konflikt mezi Hordou a Aliancí. Trošku to vrátím. Nemůžu si pomoct, ale ta zboru těch aliančáků mě fakt dostává, jo. Blizzard odvedl hrozně dobrou práci. Fakt bych chtěl tu zbroj i vidět v reálu. Lothar našel ty padlé bojovníky. Tohle to je král Lane, je to vládce Stormwindu, který potom bude právě zabit. Co to je? Domovina orků jménem Draenor. Vidíme tu, jak orkové imigrují. Tude je orkská taverka a tohle je bouřka, jako taková zelenější. K tomu se potom vrátím. Tady je Durotan, Ogrym, zase bouřka. Tady se můžeme všimnout, že oni jsou ještě hnědí. K tomu se taky dostanu. Pohled na kemp orku před invazí do Azerotu. Vlajka hordy, tak je právě ork, který už je zelený, a tady je Durotan s Ogrymem, kteří právě přichází do tohoto kempu. Tady můžeme vidět takový pohled zelený. Gul'dan už zapl Dark Portal a otevřel cestu na Azeroth. Tohle snad poznáte, ne? Tohle je prostě Elven Forest. Za mě 10 z 10. To je prostě jasnačka. Durotan s Ogrymem, trošku to vrátím. Jo, Durotan s Ogrymem, s jeho klanem Frostwolf jsou ve vyhnanství. Tady vidíme legendární kladivo Doomhammer, který potom zdědí troll. Kde jsou ve Westfalu. Westfall je typický pro těžení obilí pro celý Stormwind. Tady vidíme sípky třeba, budovy sedlácké. Hodně známá postavička je Golem, kterou právě můžeme najít ve Westfalu. Tady vidíme malýho trola, Durotana, draku. Potom tady bych se zastavil. Tady jsou ty oči, o tom jsem si četl, oni nasnímají lidský oči a potom je importují do filmu a chovají se jako lidský, jo. Když to tak trošku vrátím. Luxusní. Tady už je rada, Lothar přichází, tady to ještě vrátím. Nikdo si tady moc nevšiml, ale elfové tu jsou. Tady je dwarf, tady je král Lane, královna. Tohle člověka bych se taky zastavil.
Tady vidíme symbol jako takový pěstí, a což má být symbolem řádu stříbrné ruky. A tenhle člověk by mohl být právě Falol, který je jeden ze zakladatelů tohohle řádu. Jak tady se projednává ordská invaze. Základy aliance. Detailnější pohled na Stormwind. Nevím, jestli moc lidí si všimlo, ale tady je Westfall, tady je Taverka. Tady se zabíjí Hoger, tady je řeka, tady je Elm Forest, Duskwood, Hrad, Stormwindský, kaple, tady je dokonce brána, moc jsem taky se toho začátku nevšiml, a tady je cesta k Goldshireu. Do hry jako hned to pozná. Tak tohle je Camp West Pump of Sorrow, tu už můžeme vidět některé vlajky různých ordských klanů. To vrátím. Tohle je Garona, je to napůl ork, je vězněná v Karazhanu, je to špion Guldana. Detailnější záběr na Durotana, vlajka Hordy, za ním je Dark Portal. Trošku si všimněte, že ještě není rozbitej, k tomu se taky vrátím. Ogrim. Bitva. Jo, tohle jsem se taky z začátku nevšiml, ale tady je lidská taverka, která je potom zničená, jak vidíme. A tady jsou orkové, jo, jdou. Když se trošku vrátím, můžeme tu vidět, jak prostě tu pustujou. Tak, Durotan. Tady za ním je Dark Portal, který je právě už zničený a momentálně hovoří s Ogrimem o tom, jestli mu lidé mohou pomoct. Lothar, tady je Khadgar a tady je Garona. Nachází se v proláklině mezi Burning Steeps a Redridge, nebo Lakeshirem, tam jak kde jsme viděli, a vzadu, moc lidí si to nevšimlo, je hora Blackrock. Save our people. Khadgar letí do Dalaranu. Lidé utíkají před orkama. Pokud se nejmýlím, nejsem si 100% jistý. To je tohle, to je Blackhand, to je vočív hordy, nebo velitel hordy, kterou vede invazi na Azeroth. Je to loutka Guldana. Tak je další, tak je asi největší moment celého traileru. Kdo si toho moc nevšiml, moc lidí si toho nevšimlo. To je, trošku ukážu. Durotan se právě postavuje proti Guldanovi, protože Guldan může za to, že jejich země umírá, což myslím Draenor. Uzavřel pak s plamenou legií. Sargeras mu slíbil moc, když dobije Azeroth. Dokonce povolal Manorota, aby se orkové napili jeho krve. A díky tomu právě jsou zelení, jak můžeme vidět, jo, Durotan se jediný nenapil. A pořád věří, že může zachránit jeho lid, když se postaví Guldanovi a porazí ho. Jo, jsem si toho jistý, že to tak je. Jo, trochu to vrátím. Moc lidí si to nevšimlo, tady je Lothar s královnou, tady je trošku mák. Není to Medivh ani Khadgar, možná by to mohlo být Antodidas, není to jisté. Tady ten malý prcek, to je malý král Varien, což je synem krále Lejna. A když vidíme tady vzadu, tak je hranice. Ano, vidíme pozorně, tady je koruna. Jo, hranice. Tak moc lidí si taky nevšimlo, tady jsou elfové, tady je trpaslík a pohledy na Stormwind. Tady Durotan bojuje v proláklině. Detailnější záběr na Blackhanda. Bitka. Tu draka utíká s malým trolem, ho zachraňuje. Proč ho zachraňuje? Protože Gul'dan chce vyvraždit celou Durotanovu rodinu, včetně malého trola. Trola potom najde člověk jménem Blackmoor, který se z něho udělá otroka. Zde vidíme Durotana, to je těsně předtím, než se postaví Guldanovi. Za ním je Ogrim. Tyjo, to je úplně brutální bitva, jo. Prostě už si kupuju lístek teďko, už to nemůžu vydržet. Tady moc lidí si to nevšimlo, ale já jsem si to všiml po chvíli. Tady je právě Gul'dan, jo, a tady je Blackhand. To je právě ten moment, kdy Durotan se postaví proti Guldanovi a potom ho udeří.
Ale nejsem si jistý, jestli umře nebo ne. Taky nová moda ve Warcraftu je ten, že se nenosí boty. Nevím proč. Třeba, nevím. Když se to rozebereme více ten záběr, tak vidíme pohoří. Jo. Určitě to odpovídá tomu, že se to nachází v Karazhanu a Lothar utíká na Gryfonovi, protože zjistil, co se v Karazhanu dějí za zvěrstva. Se trochu posunu, tak tady právě Lothar ještě nemá ty boty, takže rovnou z Karazhanu míří k Dark Portálu a tam zjišťuje jednu věc, na kterou jsem vám upozorňoval na začátku. Jo, tady právě přilítá na ty orky. A co to byla za ta věc? Ano, našel tam mrtvého krále Lejna. Pokud se vám to líbilo, hoď palec nahoru, po případě koment. A jestli pláčeš, tak to už není můj problém, můžeš si za to sám. Tak jo, uvidíme se v kině. Čau, čau.